Vítám vás u další epizody. S trochou štěstí dneska stihneme zpracovat co nejvíc věcí. Především nabrat konečně Evžena. Nebo taky ne. To se ještě uvidí. Přeskočíme noc. Zdá se, že s jídlem zatím nebudou zásadní problémy. Baterie plné. V podstatě nemáme co řešit. Možná obranu. No, to by mohlo být poměrně moudré. Začít chystat alespoň základní obranná opatření, jako třeba tady do zdi vnořit střílnu. Jo, to bude přesně ono. Tak, počkáme do rána jako vždy. Všichni už mají teplé zimní oblečení, což je venku ve 3 stupních docela vhodné, i když zatím zdaleka není nejhůř. Tak, jak to vypadá? Někdo už jde stavět a nevím ani co. Komunikace, jistě, výborně. Tak uvidíme, cizinka jde pracovat na jídle, což je konec konců asi nejlepší, je to její práce v rámci možností. Myslím, že lepšího kuchaře momentálně nemáme. Ne, nemáme. Správně. Tak, podíváme se zblízka na její práci. Kdo by nechtěl vidět cizinku kuchat mizona? To slovo se mi vážně líbí. Musím ho ukrást, pokud možno co nejdříve. Ho, výborně. Výborně, v nejbližší době tady skutečně hlady nezemřeme. Až v trošku vzdálenější době. Kam všichni odešli? Aha, jasně. Odnést zbytky oceli tady přes bažinu. Tarava se rozhodl strávit svůj dnešní den procházkou. S trochou štěstí se ocel někde i zužitkuje. A vůbec by nebylo jednodušší nakopat tady rovnou v základně, ale nad tím se zatím nebudeme pozastavovat. Máme přece jen větší starosti. Výborně, Ileanos bere ocel odsuď. Kolik jí tu je? Docela dost. Ale ta dálka. Jo. Však cizinka se zase vrátí brzy k nošení. Zdá se, že jídla máme na skladě dost. 4 připravená jídla. Brambory, králičí maso a mizoní maso. Výborně. To by nemuselo být úplně špatné, možná bych si to dal, ale nad tím teď nebudu zbytečně přemýšlet. Podíváme se, jak to jde. Výborně, zdá se mi to, nebo je Tarava pomalejší. Zdá se mi to. Fajn, to se stává. Tak, trošku zrychlíme, zatímco cizinka připravuje další porci jídla. A Ileanos odnáší ocel na komunikační konzoli, která je už v podstatě hotová a zbývá jen dostavět. Víceméně. Jak to je právě s Evženem? Mohli bychom mu ještě nějak trošku zvednout náladu? Možná kdybychom mu postavili postel. Těžko říct. A zatím to nebudeme asi přehánět. Tak, výborně, kabel už je v zásadě připraven ke stavbě. Venku máme příjemné chlad... 16 stupňů. Ráno byly 3, no tak dobře. To by skoro i něco mohlo venku růst chvíli. Tarava se baví. Vsadím se, že se netrefí ani jednou. Daleko. Dobře, nebudeme se Taravovi smát, to je zbytečně ošklivé a zlé. Ale tohle už je k smíchu. Ještě jeden pokus. Trefí se. Ne, to je lepší. Ale dobře. Cizinka přesvědčuje Evžena, aby se k nám přidal. Všichni víme, že to neudělá. Podívejte se na ten jeho hipsterský účes. Nic proti hipstrům, ale myslím si, že zrovna do naší kolonie by se příliš nehodili. Jednak protože cizinka je naprosto nejnudnější, jak tak koukám na to, že je neurotická, tak to možná nebude úplně nejnudnější člověk na světě. Tarava je tak trošku zpívající blázen. Nemohli jsme na jeho zpívání zapomenout v předchozích videích. No a Ileanos, o něm nemusíme snad, doufám, nic dodávat, protože to je člověk, který pro zábavu
kopé do všeho okolo sebe, ideálně do lidí, v horším případě alespoň do kamene. Tak, poslední mizon je naporcován, no a jídla máme v tuto chvíli rozhodně dostatek. No a sice to bude dost jednotvárná strava, ale co si budeme nalhávat, jíst celý den stejky je pořád lepší než jíst celý den brambory. Ačkoliv cizinka se chystá stravu právě diverzifikovat. Blíží se nám večer, dnešní práce se pomaličku chýlí ke konci, uvidíme, jestli Tarava přesvědčí, aha, Tarava nepřesvědčuje. Tarava vyhlazuje podlahu, dobře, no tak to je zrovna dost zbytečná práce v tuhle chvíli. Uvidíme. A Ileanos donáší poslední věci na stavbu konzole, doufejme. 45 nese, výborně, výborně, výborně. 44, sakra. To si snad dělá srandu. No asi ne. Dobře, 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 necháme ho to donést konec konců, co s tím. A cizinka i znovu zasazuje, výborně. Máme pár brambor na zpestření stravy, to se bude rozhodně hodit. Líbí se mi tady ten krvavý flek, kdo tam vlastně ležel? A Ileanos, jasně. V bitvě dostal docela těžkou ránu, co si vzpomínám z minula. A doufejme, že zatím příliš mnoho nových nepřátel nepřijde, protože připraveni na ně úplně nejsme. Jak to vypadá? Už se blíží. Jo. Tak, trošku zrychlíme, konec konců už je zase noc. Noci přeskakujeme, i když se něco děje, zatím se neděje nic vážného, jasně, a Tarava si dává večeři. Co víc chtít? No, chtělo by to druhý den pomaličku začít připravovat obranu. Ano, Ileanova večerní svačinka ve dvě ráno. Ostatně, kdo jí ve dvě ráno skončí vzhledem právě jako Ileanos, asi se tomu nikdo nedivíme. Když se podíváte na jeho, jak to říct slušně, jo, ano, řekl bych, že Ileanos by to nazval tak, že má tlustý kosti, trošku po vzoru Erika Cartmana za South Parku, ale všichni víme, jak to je, když ve dvě ráno přijdete z práce a svačíte mýfalý steak, tak samozřejmě podle toho potom vypadáte. Tak, ráno nám znova přichází, Ileanos pracuje, Evžen spí a cizinka vaří celobramborové jídlo. Ano, proč k bramborové kaši přidat steak, když můžete mít obrovský talíř bramborové kaše? Že? To je naprosto logické. Tarava buduje komunikační konzoli, což by se nám mohlo velmi hodit. Přiznám se vám, že nevím, jak v nové verzi funguje obchod, poněvadž ji hraju poprvé a vzhledem k tomu, že teďka mají být všechny věci uskladněny pod střechou, aby se neničily, tak si nejsem jist, jak to bude s jejich odesíláním na orbitu. Dost možná tady bude malinký problém, ale to zjistíme každou chvíli. Necháme to trošku zrychlené, aby to Tarava rychle dostavil. Cargo pods. A výborně, něco nám spadlo z orbity. A je to jídlo, výbor. Aha, hops, jasně. Chmel, no tak to se hodí taky. I když zatím teda nemáme vyskoumáno chmelařství, ale to nemusíme zatím řešit. Co tady dělá proboha Tarava? A vyhlazuje jasně podlahu. Klasika. Tady máme hotovo, komunikace už funguje. Necháme cizinku dovařit jídlo. A pak zkusíme někomu zavolat. Hohoho. Výborně, zrovna je na orbitě loď. S trochou štěstí bychom mohli koupit nějakou lepší zbraň. Co myslíte? Na prodej nemáme, koukám v podstatě. Jo, něco máme. Bezvadné, tak se zdá, že to funguje tak, jak jsem si myslel. Což je docela dobře. Medicína. A velmi levně. No tak počkejte, tak to je jasný. To samozřejmě nabereme jejich léky. Ne všechny teda, to zase nemusíme přehánět. Řekněme takhle. Mohli bychom teoreticky... No, stříbrné kopí. Pane bože, na co vyrábíte zbraně ze stříbra? No já se nebudu ptát. Podíváme se na nějaké lepší zbraně, něco, co by se hodilo, no tak tohle nám moc nepomůže. Zápalné granátomety, ach jo, to bychom si teda tak zapálili kolonii, pistole máme. Raketomet může být šikovná věc, ale zdaleka na to nemáme peníze. Ale vesta pro Ileana, který bude běhat s nožem na nepřátele, to je, řekl bych, docela must have. Nakoupíme 10 léků, to by mohlo stačit. Tak. Naprosto nevím, kam to spadlo. Nebudu vám lhát, jsem dost zmaten. Mělo to spadnout někam sem, ale asi to tak nebude fungovat, když je to pod střechou, řekl bych, no.
Nicméně stříbro si to ze skladu vzalo, takže to je pozitivní. Zaplatili jsme a někde jsme dostali vestu a léky, ale naprosto netuším kde. Tak se podíváme rychle. Ježišmarja. Asi to vidím. Jo, no tak to není zas tak nejhorší. Rovnou pošlem Ileana, aby si tohle vzal. Tomu pomůže v příští bitvě přežít o chviličku déle. Cizinku necháme pracovat, Tarava se poblil. Ano, Tarava se poblil. Je to tady, přesně jak jsme všichni čekali, cizinka právě otrávila Taravu. A zdá se, že jeho blití pokračuje. Tarava z toho nemá velkou radost. Ale to je v pořádku, to on nakonec zvládne. Pomaličku začneme rozšiřovat pokoje. Ilánův můžeme nechat rovnou tady. Tady pro změnu rozšíříme pokoj pro... Kdo tady bydlí? Tarava? Taravu, jasně. A tady rozšíříme pokoj pro cizinku, ať mají taky trošku soukromí. Konec konců zaslouží si ho, přiznejme si, že život tady v kolonii není úplně peříčko. A když už je Ilános tady, tak by aspoň mohl odnést tu medicínu. To se nám bude hodit, kolik máme vůbec v zásobě. No, 11. Tak to bylo na poslední chvíli. Jeden kus léku nám leží tady. Ale to nutně nevadí, zdá se, že Evžen se stále nechce přidat. Ach, Evžene. Proč mi to děláš? No dobře. Nebudeme na Evžena úplně tlačit a možná bychom mohli třeba postavit křesílko. Když začít křeslem u vězňů, to je docela nefér. Postavíme mu... Přesně tak, postavíme mu židli dřevěnou, ano, to bude ono. Aby měl v rohu kde sedět. Nic není lepší než židle uprostřed dolu. Taravo, co děláš? Ano, pracuje pořád na podlaze, ale docela mu to trvá. A rozhodně už ho to nebaví, vykašli se na to, prosím tě. Tak, kde se najíst? Výborně. Ilános opět spí, mám pocit, že spí pořád. Možná se mi to zdá. Nicméně, co se týče křesla, to je docela dobrá myšlenka. A někde bychom ho mohli postavit, čistě pro odpočinek. Ke stolu? Možná. Jo, jasně, uděláme tady utopení křeslo. To bude takové příjemné místo na dlouhé zimní večery, které nás čekají určitě každým měsícem. Navíc se tady pomaličku z místa stává schromaždiště. I když takové dost ošklivé, no ale tak nežijeme ve snadné době. Co dělá cizinka? Jasně, hraje si. No to je dobře, kdo si hraje, nezlobí. V případě cizinky to platí dvojnásob, protože jakožto pološtílená vědkyně bůh ví, co by mohla božákům spolukolonistům udělat. Vím, že každého nazývám slovem šílený, ale myslím si, že každý, kdo by zůstal na tomhle místě, tak je šílenec, alespoň nějakým způsobem. V případě Ilána bychom to určitě našli i v jeho průkazech, kdyby nějaké sebou měl. Díky bohu nemá, takže můžeme všichni žít alespoň ve sladké iluzi, že je to normální, produktivní člen společnosti. Ale to nebude trvat dlouho. Řekl bych, že při další bitvě se to opět projeví. Tak, snídaně, výborně. Co máme dále v plánu? Ano, postavíme křeslo pro Evžena, s trochou štěstí si ho rovnou užije. Nebo ne? Ne, jde spát, no jistě, to je nevděk. Všichni jsme to věděli, Evžen to je nevděčný člověk, postavíte mu křeslo a on si dolehnout. Možná by si zasloužil i stůl. Ale to možná po něm chceme moc, že? To není nejlepší. Jo, tohle se nepovedlo. nevadí, to se všechno opraví. Tak, správně. Nová obchodní loď, výborně. Tarava jde žrát? Ano, Tarava jde žrát, tak cizinka jim zavolá, uvidíme, jestli tam něco nebude užitečného, nebo jestli bychom něco nemohli prodat, typu, že vůbec nic. A hlavně už nemáme moc stříbra, takže v podstatě... můžeme jim prodat pistoli. Výborně, můžeme jim prodat. Tady, šif, no víte, co to je, taková ta improvizovaná kudlička ve vězení se dělá. No, tyhle mají lepší věci. A samozřejmě na to nemáme peníze. Fajn. Co se stalo? Stalo se.
Cizinka by mohla teďka trošičku ubrat na práci a věnovat se zase chvíli výzkumu, co myslíte? Jenže kdo za ní bude vařit? Tarava? Možná? Fuj. Fuj, no Tarava. Dobře. Dobře. Tak jo. Cizinka se bude opět věnovat trošku méně důležitým věcem. Kam spadlo stříbro, nemám nejmenší tušení, zase sem. Fajn. Dobře, tak tady zjevně budeme mít asi odběn skladiště donesených věcí. Ivane, co tady děláš? Jo, dobrý. Co Evžen, už je spokojenější? Ne, je mu to úplně jedno. Evžen mě hodně štve, ale možná by se tady zasloužil alespoň světlo. Je to docela veselé, že náš vězeň Evžen má naprosto nejlepší bejvák ze všech. Bezkonkurenčně. Má dokonce i vlastní topení, to nemůže říct nikdo. Co dělá Ilános? Ilános odpočívá ve společnosti. Vzhledem k tomu, že tu sedí sám u stolu, tak se docela bojím o jeho duševní zdraví, ale to samozřejmě říkám každou epizodu několikrát a nedovedu to dostatečně zdůraznit, ale tentokrát se skutečně obávám, protože to, co tady vidíme, je naprosto krásný případ schizofrenie. A s tou není žádná sranda. No, necháme Eliána vyspat, třeba se mu hlasy z hlavy nějakým způsobem dostanou. Aha, tady už si Tarava vykopal hrob, výborně. Tady jenom pro jistotu. Tak. Koukám, že venku nám prší. Nebo sněží, panebože, ono už sněží. Panebože, on je červenec a ono sněží. Ano. Ano, pánové a dámy. 7. července začalo sněžit. Myslím si, že tohle místo se nám bude líbit. A cizinka znovu přesvědčuje Evžena, nehrozí, že by to vyšlo. Nebo hrozí? Ha? Uvidíme. Myslím si, že to nehrozí. Tarava vaří na místo cizinky, výborně. Návštěvníci, a to budou nějací divoši. Ne, nejsou to divoši, hleme se. Nebo jo? Podíváme se. Jo, tak to jsou divoši. No, nevadí, ale hlavně, že to jsou kamarádi. S trochou štěstí nám vyžedou zásoby. Naše tenčící se zásoby. Ale to by nemělo za stolik vadit. Masa je zatím docela dost, takže bychom nemuseli nutně pojít hladem. Ilános dokončuje křesílko, což se bude jistě Evženovi líbit. No. Komfort nula, ale v tom by právě mohla židle pomoct. Tak uvidíme, možná by tady někdo mohl trošku vyčistit to strašné pozvracené prostředí, ale tak to se nedá nic dělat. Počkej, cizinko, to ne, tohle je hrob jenom pro Taravu. Jsem nepřátelé, nesměj. Ne. Strangers, ne. Tak, výborně. Tak jo, cizinka změnila svůj plán, což je dobře, protože nebudeme v Taravově hrobě přece pohřbívat nějakého nájezdníka, to by bylo naprosto neuctivé. A co Evžene, máš novou kytičku, máš židli, jsi spokojenější, není spokojenější, víte co? Řeknu vám to na rovinu, Evžena přestává mít rád. Kdysi jsem ho mýval velmi rád, ale ta doba už pominula a mám pocit, že nám tady Evžen jenom vyždírá všechny zásoby. Cizinka se pustila do práce, mezi jejími novými úkoly je teď hlavní snesení všeho do skladu. Do skladu, který bychom měli upřímně řečeno brzy rozšířit, protože jinak se sem nic nevejde. Zadáme už rovnou příkaz, ale tak času je na to dost. Tady bychom mohli alespoň jasně určit hranice prostoru pro budoucí vězení. To by šlo. To si myslím, že by šlo. Výborně, Ilános začíná kopat zdejší nové pokoje s Taravou. Trošku to zrychlíme, zajímá mě, co se tady odhalí. Ha, area, dobře. Tak, zdá se, že Ilános v pokoji bude první, výborně. Ale konec konců dává to smysl, kdybych byl na místě cizinky a Taravy, tak bych se také shodl, že první má svůj pokoj mít Ilános, protože kdyby ho neměl, tak samozřejmě mu hrozí, že se tady psychicky zhroutí a potom všechny ukope k smrti vzhledem ke svému naprosto dokonalému zvládnutí bojových umění. Tak. A možná bychom tam rovnou mohli připravit takhle zeď. A dveře. Dřevěné dveře, máme dost dřeva?
Na jedny dveře, ano. Tak. Výborně. Bude taky třeba pokácet pár stromů, nebo je v nejbližší době koupit, jenže to zase jen tak nevyjde, na to nemáme moc stříbra. Co to tam cizinka tahá? Ocel? Kdo tam natěžil ocel pro boha? Ne, dobře. Asi je zbytečné se ptát. Oj. Výborně, výborně. Že ne, ale jako. Ale jako. Ne. To dělá na schvál. To dělá na schvál. Já to prostě vím. A zdá se, že Ilanos skutečně bude první, komu se podaří dokončit pokoj. Výborně, nebude z toho asi mít zas tak extrémní radost, ale tak uvidíme, jak se mu bude líbit. Ještě si dokope pokoj správně, to je naprosto nejlepší varianta. A rovnou bychom tady mohli nařídit vyhlazení zeminy, když už je to teda vlastně hotový pokoj. A podíváme se, jak to vypadá. Tarava vaří, všichni se z toho určitě brzy poblejou, ale tak to je dobré. S tím víceméně počítáme. Aha, cizinka odnáší další a další věci. Výborně, další pistolet můžeme prodat. Samozřejmě, pokud ji nechceme nechat... Možná pro Evžena, co? To by nemusel být úplně hloupý nápad. Každopádně, až Tarva odnese jídlo, tak ho pošleme aspoň tady nasekat trošku dříví. Čistě pro jistotu. Je trošku škoda, že osadníci nemají moc času společně odpočívat a oddávat se nějaké skupinové relaxaci. Ale jak vidíte sami, je pořád dost práce. Například by někdo konečně mohl uklidit u Evžena. Koukám se na tebe, cizinko, tady je. Tak, máme noc, zrychlíme. A uvidíme, co nám přinesou další dny. Sníh zdá se roztál, to je pozitivní, zatím nás tady nečeká děsivé umrznutí. A podíváme se, jak to vypadá s hosty. Usnuli nám na zemi, dobře. Dobře. Můžeme postavit pro hosty třeba postel. To by bylo dosti příjemné. Co, takhle. Set owner, ne. Nemůžem, no dobře, dobře. Tak si odpočali, odcházejí. Rádi jsme je viděli. Především samozřejmě Borbu, protože komu se nelíbí jméno Borba, tak nemá srdce. Pokud nevidíte Borbu, tak tady právě stojí. Vidíte jeho naprosto úžasný sestřih. A především naprosto úžasné dovednosti a panebože, on je masochista. Tak. Dobře. To jsme se o Borbovi dozvěděli trošku víc, než jsme chtěli. Pravděpodobně to vyprávěl, zatímco byl u nás na návštěvě. A hele, mese, cizinců v pokoji pomaličku nabývá tvár a možná uděláme už dveře všude. Ať mají všichni alespoň pocit, že bydlí v něčem jiném než díře ve skále, i když to teda nebude pravda. Ha, výborně. Ilanos na pokojích pracuje velmi neúnavně. Budeme asi potřebovat ještě jedno dřevo, nicméně. Takže pošleme Taravu ještě pokácet jeden strom. A uvidíme, jak to půjde dál. Především ten Evžen už by se vážně mohl přidat. No jo, Evžene. Dobře, že seš to ty, tak možná dostaneš velmi brzy postel. Jakože skutečnou, s nohama a se vším. To si myslím, že oceníš. Co dělá Tarava? Tarava furt kácí strom. Jasně, tak. Necháme ho odpočinout, všichni mají své pokoje, ale teda dobře, cizinka ještě ne. Naše nejvzdělanější členka osady zdaleka ještě pokoj nemá, ale brzy se k tomu dostaneme. Jako ostatně ke všemu. Co Ilanos říká na svůj pokoj? Nic zvláštního, což je dobře, jenomže je tady hnusně, ale tak to má konec konců pravdu, to se na něj zase nemůžeme zlobit za pravdu. Ale hlavní je, že dochází k pokrokům. A je to tady. Je to tady. Přesně to, čeho jsme se obávali. Tak tohle bude drsné. Tři divoši. Zdá se, že se zatím připravují na útok, tak to nám dá chvilku času.
To jest, máme dostatek oceli, nemáme dostatek oceli. Je šance, že bychom měli dostatek oceli. Není velká šance, že bychom měli dostatek oceli, ale alespoň se pokusíme, kde je Ileanos. Doufám, že není někde na druhé straně mapy. Nebo je? Kde je, pane bože? A, tady, výborně. No, necháme ho dojíst a pošleme ho rychle kopat. Bylo by velmi dobré, kdybychom připravili alespoň jednu obranou věž, než nepřátelé zaútočí, kam leze cizinka. Jo, pro dřevo. To dělá dobře. To dělá dobře, děvče šikovné. Tak, doufám snad, že snad budeme mít dost času. Chtěl by to někde tu věž, ale kde tedy? Možná rovnou tady, možná proč to tady zakopávat. Pravda. Pravda. A rovnou tam přivedeme energii. A uvidíme. Třeba to stihneme. Spíš ne. Na 90% ne. Někdo umře. Pravděpodobně Ileanos, nemá cenu si nic nalhávat. Jo, nebudeme mít dost oceli. To už je bez debat. To až časem, takže tuhle bitvu budeme muset zvládnout ještě bez ní. Už útočej. Ne, dobrý. Že bychom zaútočili my na ně. Hohoho, ne, ne. Ne, budeme zbabělci, to je nejlepší způsob, jak přežít. Kolik máme? 75, kolik vlastně chce věž? 150, myslím? 150, no, to je trošku problém. No, tak ale, jako každopádně můžeme tady už připravit. No, a stejně taky opevnit. Tak. No. Ileanos jde pracovat, to je pozitivní. Tarava se jde modlit? Tak, pane bože. Pane bože. Já si nejsem úplně jistý, jakého vyznání Tarava je, pravděpodobně s to časem určitě dozvíme, ale pravděpodobně určitě, tomu se říká dar slova. Nicméně chápu jeho modlitby, pravděpodobně počítá s tím, že nepřežije další bitvu, ne, že bych se mu divil, ale dost možná dobře ví, že i kdyby ji přežil, tak ho stejně brzy čeká osud hlavního chodu. Tentokrát už ne kvůli nouzi, co si budeme nalhávat, jídla máme skoro plný sklad, ale jak jsme si řekli, Ileanos občas nepohrdne kouskem dobrého stejku a Taravu za dobrý stejk rozhodně považuje. Cizinka tahá kameny. Vždycky je to hezké, když se najde nějaká silná, zdatná žena, skutečná feministka, která posléze vyběhne přes půl mapy, aby přinesla tohle. No tak to ne. To ne, prosím tě. Uprostřed očekávané bitvy. Víme všichni, že Taravka je, cizinka je v tuhle chvíli nejdrsnější střelkyně z celé osady. Prosím tě, nelez tam. Tak, hodná. Takže ji budeme určitě potřebovat. Zrychlíme, než začne být... Aha. Právě nám zemřela úroda, no to se stává. Nemyslím si, že bychom se teďka z toho měli zbláznit, výborně. Všichni uklízejí u Evžena, aby se k nám přidal a začíná útok, tak. To znamená... Ileanos do zálohy, prozatím. Cizinka s pistolí sem a Tarava s puškou sem. Tak, uvidíme. Věž není zdaleka dokončená. Takže, na koho půjde Ileanos? Kdo je nejnebezpečnější? Začneme s tímhle. Toxos. Má oštěp. To není nikdy dobré znamení. Navíc má holou hlavu, takže víme, že je to skinhead. A nevím jak vy, já skinheady nemám rád. S trochou štěstí nepřežije přechod, třeba ho Tarava sejme tady u vchodu. Ale nesázel bych na to. A je to tady. Vedle. Útok! Uá, dobrý! Dobrý! Za chvíli je po něm. A, krása, krása, krása. Ať nestřílí na stejného člověka, na kterého teďka Ileanos zaútočí nožem. Ou, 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 jeden utíká, výborně. Pane bože, cizinko, dostaň ho! Dostaň ho, tygře, jeď! Tygro, pardon, ne tygře, tygro. Rychle, cizinko. Nevím, co chce dělat, ale dostaneme ho. Mlátí nám do dveří, parchant. Vsadím se, že cizinka střelila Ileanos. Ne, dobrý, to nebyla ona. Tak nic, to mě trošku mrzí na jednu stranu. Výborně, Ileanos má úspěch. Heleďte.
Čistě teoreticky bychom mohli Lerču zabít. A nebo ho vzít a prodat jako otroka. Jsme otrokáři. To je dobrá otázka. A je to dobrá otázka, se kterou zakončíme dnešní epizodu. A uvidíme, co si myslíte.